Čaues ahoj! Čest a sláva všem marveláckým fanouškům. Vítáme vás u dalšího Marvel videa, u další, už třetí, naší Bekla. Bekla, nebo... Zatím to je krásně vyrovnaný. Zatím přesně tak, vlastně jedna, že jo? No to bychom dneska měli změnit. No dneska se to chtělo vlastně změní. Chtělo by to. Pokud jste neviděli náhodou předchozí díly, tak tady si na ně kliknete v kartě. A my už to nebudeme zdržovat, pravidla jsou pořád stejný, akorát trest bude jiný. A to si dozvíte zase až na konci pořadu. Přesně tak. Dámy a pánové, jdeme na to. Tak, tady to máme. Magický klobouk. No a v něm samozřejmě klasický takhle kartičky s postavama, který náhodně losujeme, hádáme, dokud od toho druhého nezazní ne. Jinak se mluví tady hovoris, to jsem zapomněl na začátku říct, ale vy už to víte. Instagram. Tak jo. Vyberu ti první postavičku. Tak jo, a já tobě. Jako začínáme zajímavě. Jo. Je to takový, není to těžký. No, tohle taky asi teoreticky by šlo. Hele, jelikož jsi vyhrál minule, tak budeš začínat. Tak jo, v tom případě jsem kladná postava? Ne. Ne. Tak, teď já. A já jsem kladná postava? Ano. Mám super schopnosti? No, ty vole. Ty kráso. Asi ano, ano. Ano, výborně. Takže já jsem součást Avengers. Ne. Dobře, dobře. Já jsem teda, na co jsem se to ptal jako? Jestli jsi kladěz, a já jsem řekl, že ne. Paráda, jsem záporák, děkuji ti. Ano. Záporák, který má super schopnosti. Ano. Ano. Byl jsem součástí bitvy na závěr MCU. Tam už těch záporáků moc nebylo, tam byl jedinej dobrý, tak díky. Tak. Jsem muž. Ano. Ano, takže nejsem s Avengerama. Ne. Jakože ano, nejsi. Ano, nejsem, ano, nejsem. Takže jsem z vesmíru. Ano. A jsem teda muž. A mám něco spojeného se Strážcem galaxie? Ne. Ne, dobře. Já teda, co by záporák, mám spojitost, nebo potrápil jsem Spidermana? Ano. Ano. Ježiš, počkej, no. Tak teď je to... Teď je jich docela škála, ale hledám nějakýho se superschopnostma. Byl jsem normálně součástí MCU těch filmů? Ne. Ne, dobře, tak. Jsem teda z vesmíru. Ale pohybuju, nebo jsem na planetě Zemi. Nebo, ne. Dobře, takže záporák od Spidermana se superschopnostma, ale nebyl jsem součástí MCU. To znamená, že jsem byl... Já asi vím. To bylo rychlý. No počkej, ještě to možná není tak jistý. Takže byl jsem, když si vezmeme první trilogii Spidermana, byl jsem ve třetím filmu? Myslím, že ne. Ne? Ve třetím ne. Nechci kecat. Ale myslím si, že ne. Teď si dnes nevybavím. Ale ne, nebyl. Dobře. Jsem na nějaký... Svý planetě? Ne, taky jinak, zeptám se jinak. Cestuju ve vesmírné lodi. Taky. Ty vole, no. Teď si úplně připadám jak genia, když hádá v té partíce. Já se takhle podívám, jestli mi to neinspiruje tamhle, jak figurek, ale tam nevidím. možná bych ti dal radu. Neuvidíš tam tuhle figurku. Myslel jsem si to. Hele, setkal jsem se s Thanosem? Ano. Ale jsem teda kladěz, jsme si řekli. Ano. Kladěz je super schopnost, co se setkal s Thanosem. A cestuje ve svojí vesmírný lodi. Ne, že svojí. Jakoby, no, ale má jako vesmírnou loď, nebo cestuje v ní. No taky. No. No, minimálně ve dvou filmech, jo. Byl jsem teda ve filmech. Ano. A byl jsem teda... U závěrečné bitvy Avengers ne. Endgame nebyl. No, tyjo, dneska je to nějaký jako těžký, zdlouhavý.
Ale v té původní trilogii toho Spidermana teda byl, ale ne ve třetím filmu. Nechci kecat, já si nejsem jistý, jestli to je třetí. Ve třetím filmu byl ten černý Spiderman, že jo? Jo. Tak to jsem ti kecal. Tak jsi mi kecal. Jo, tak bylo to, že se omlouvám. Nevadí, nevadí. Furt jsou tam dva na výběr, jo. Moje postava nemá černou barvu. Nemá, ano, nemá. Nemá. Je moje součástí mý super schopnosti, umím se i zvětšit. Můžu? No, může. Jsem Sandman? Je to Sandman. Jo! Handel! Můžeš to mě nenapel! Jedna nula! Pěkný, jedna nula. Pěkný. Já jsem právě myslel, že Sandman je v prvním díle. Ale v prvním díle je ten... Green Goblin. Doktor Octopus, ne? Ten je ve dvojce. Ve dvojce. Tyjo, to bych si měl pohledit. Tak já ti vyberu něco. Tak jo. No, tohle bude... Šlo by to. Velice, velice. No tak tady to bude zajímavý, protože... Nejsi si jistý, jak to popíšeš. Tak no, tak v tom případě ti dám možnost začít. Dobře, takže je moje postava kladná? Ne. Dobře. To vím určitě, to ne. Moje postava ale kladná je. Ne. Ne? Ne. Jakože vůbec? Ne. Tak svým způsobem tak jo, ale prostě takový antihrdina, poradím ti, je to antihrdina. Takže moje postava teda je ten zloduch, když to tak řeknu, prostě padouch. Mm-hmm. A nemá super schopnosti. Ne. Ne. Takže... No jako ano, jo, jo. Takže nějaký technologie využívá ano. Tomu, aby páchal zlo. Bojoval proti Avengers? Proti celému ne. Dobře, takže jenom proti jednotlivcovi tam. Tak. Dobře, dobře. Já jsem teda antihrdina. Mám vlastní film? Ano. Mně napadá jenom teda jako jeden, jako no. No. Ten film není součástí MCU. Není. Ale no tak. A to je těžký teda? Já jsem doufal, že to bude těžký. Dobře, tak já to zkusím nějak jako obejít, no. Moje postava jsou vlastně dvě postavy v jednom? Ne. Ne? Dobře. Tak jo. Tak možná, že to je těžký. Takže já jsem bojoval proti jednotlivcovi z Avengers. Mhm, ano. Bojoval jsem proti jednotlivcovi z Avengers, který je tý hlavní šesky. Ano. Takže jsem byl jakoby hlavní záporák v solo filmu. Nějaký super. Ano. A jo. Bojoval jsem proti Iron Manovi. Ano. Dobře. A je moje, jakoby ne super schopná, ale moje jakoby technologie biče? Ano! Je to vypleš? Ano! První bod, jedna. Jo, dorovnal, ale už jsem to měl hodně těsný. Neměl! Ghost Rider! Co jsi myslel, že to je? Já jsem chvíli Venom, že jo? No. No, ty jo. Je tak. To takový antihrdina to? Je a nenapad by mě. Tyjo, paráda. A zase, jedna. A zase, jako vždycky. To je mazec. Napíná rok až do konce. Přesně, no jo, teď, kdybychom skončili na druhém bodu, co by to bylo? Přesně. Jdeme dál. Pokračujeme. No. Spokojenej. No, jestli to ty uhodneš. Dobroš. Tak... Můžeš se zeptat. Můžu. Jsem Kladěz. Ne. Nejsem. No, a já budu záporák? Ano. Záporák, výborně. Který má super schopnosti? Jo, já nevím. Řeknu ne. Dobře, ne. No, myslím si teda jako, že ne. Jestli jo, tak mi dáš pak na konci přes držku. To bude ta trest. To bude trest. Je to trest. A ti nebudu vysvětlovat, co by to trest. Takže každopádně jsem záporák. Ano. Jsem muž. Ano, ano. To bylo přemýšlení. Poznáš, pochopíš potom. Aha. Takže je to muž, který může být i něco jiného, než jenom... může to být třeba hmota? Ano i ne. Aha. Jakoby spíš jo, ti řeknu. Spíš jo. Nebo jako nechci zase kecat, já si myslím. Ale vyloženě jako hmota to není... Mám černou barvu? Mm-mm. Ne. Takže já jsem
záporák bez superschopností, teda jakoby. Mm-hmm. Hmm. Takže jsem v MCU. Ano. A bojoval jsem proti Avengers. Ne. Ne, nebojoval. No. Já jsem teda záporák, který může být asi jako zvíře i. Může být i zvíře. Nemůže být. Nebo jako... Podle komiksů to třeba může být jinak, ale zase jako by ty komiksy jsem nečet, takže jasně, se nejsem jistý, ale byl daný jako muž, tak jak ho známe jako by my, jo. Byl daný. No. Dobře, díky. Pak tak pokračuj. To. Takže jsem bojoval, jsem z vesmíru. Ano. Dobře. A bojoval jsem proti Strážcům galaxie. Ano. A měl jsem ve své moci Kámen nekonečna. Taky? Taky. Takže ano. Ano. Má modrou barvu. Ano. Tak ještě, já si to ještě u to. Měl takhle kladivo. Ano. Já si myslím, že to byl Ronan. Byl to Ronan. Ale teď reálně. Dal bych takovou výjimku a já chci, abys to rozkusil uhádnout. No, pravdu. Takže jo. Dobře, tak je to záporák, který je jakoby teda muž. Jo. A to je všechno, co vím, dámy a pánové. Dobře? Bojoval proti Avengers. Ne. Proti jednotlivci. Proti nějakému jednotlivci. Ale takže to není až tak významný záporák. Je to záporák. Hodně významný záporák. A jakoby hrozně silný. S Ant-Manem to nemá nic společného. Ne. Porazil ho Spider-Man? Ne. Jakoby mluvil ho muž. Mluvil ho? Takže ta postava... S tím dubbingem bych ti hrozně mohl pomoct, kdybych ti řekl, kdo to mluvil, ale to ti neřeknu, ale... No, to bys mi hodně pomohl a já bych to docela ovocil. No, ale... Takže ty víš přímo, kdo ho duboval? Já to vím. Jako v originále nebo v češku? V originále. Ne, že kdo ho duboval, ale takovou věc a budeš hned vědět. Dobře. Jestli teda víš tu informaci, ale ta postava z hlediska dubbingu a herectví, tak bojovala proti sobě. Ten herec bojoval proti sobě. Fakt jo. Ale nebudu ti napínat, podívej se na to. Dormammu. Oh, tak to bych na úvod v životě. Když Kamerbač daboval Dormammu. Hezky dobře. A i ten jeho obličej, to je jako CGI naskenovaný jeho. Nezjistil jsem to, nezjistil. Nevadí. Nedá se nic dělat, Fila vyhrál. Čili. Jdeme na trest. Jaký pak bude můj trest? Tvůj trest bude docela jako herecký, ale on se bude muset někam přesunout jinam, protože tady jako... Dobře. Tady se nezahrajeme. V tom případě přesouváme se ven. Jsme venku. A... Je tady krásně. A krásný bude, až já si tady teď odpikám ten svůj trest. Vy stále nevíte, co je ten trest. Přesně tak. Ten se nevysvětluje. Ale tohle vám rád vysvětlím. Aleš si momentálně vybere z našich všech postav jednu a tu bude muset pantomimicky zahrát. Já to musím uhodnout. Můžete zkusit hádat s náma, třeba uhodnete dřív než já, třeba ne. Chceš něco říct k tomu, Álo? Snad radši ne, já už si trénuju na tu pantomimu a... Můžeš mluvit, ne. Tak. Prosím tě, to se nedá, já... Ty vole, já nevím, jak to bude udělat, vole. Ty bys měl stát tady, aby byl vidět ten výraz. To bude War Machine. Ale ještě jde vybrat. Dámy a pánové, omlouvám si, chvilku mi to vždycky trvá, než se do toho dostanu. Spider-Man! Oh, dočkal jsem se! Dámy a pánové, doufám, že jste to poznali. Pokud jste poznali i toho War Machine, který byl předtím, což jsem měl asi zřejmě vystříhnout, tak budu strašně rád, když mi to napíšete do komentáře. Taky mi napište, jestli se vám tohle video líbilo. A pokud byste k němu hodili zase opět 15 lajků, tak se dočkáte i čtvrtýho pokračování. Teď už se mějte pěkně. Čau, ahoj! Filo, pojď pozdravit! Ciao, ciao.